Takže čus lidi a vítejte u dnešního videa a dnešní video bude hejt na psychopata Bayera, protože to, co předváděl v posledním jeho nahraném videu, hlava jen tak nebere, hlavně ta moje. Tohle video možná točím úplně zbytečně, já nevím, ale prostě podívejte se sami. A podle čeho se bude tady zápasit? Ty smrdí, skurvený, jde! Jestli se chce mlátit normálně jak na ulici, tak ať vypadne. Jo, jdeme na ulici, já tam nebudu točit na sebe, já jsi čilu. Ty smrdí, skurvený, jde! Tak jdi, protože tady nemáš co dělat. Dobrý, tak jde ten smrd, jde! Odejdi ven. Dobrý, tak jde ten smrd. To je úplně jedno, odejdi. Dobrý, smrd. Tak já prostě u toho smrda, ho nevidím, jde! Tohle je podle vás inteligentní člověk, který pomáhá bezdomovcům? Podívejte se na něj, je to absolutní zmrt! Jak se chová v tom videu, vůbec žádná soudnost, absolutně mu přeplo. Chápu, že je nasranej, když má před zápasem se pstruhem, který se naváželi do jeho manželky, ale kurva! Takhle jsem se nechoval ani já, když jsem se zahrabal s autem. A to jsem byl kurva nasranej, i když to byl fake. Ale tohle už překročilo všechny meze. A nechápu, jak se můžete nechat oblbnout tímhle člověkem a sledovat ho na YouTube. Možná, že udělal pár správných věcí, když pomohl třeba Meissnerovi z ulice, ale kurva, nemusí se na veřejnosti chovat jako čurák. Tenhle člověk si zaslouží 80 000 odběratelů. Ani hovno, vole. PC mu smazali kanál, vole. Proč nejradši tady tomu čurákovi? Ty vole, fakt ty vole, takhle na straně jsem ještě nikdy nebyl. A ještě taková perla nakonec lidi, to video se jmenuje Psychopat versus Pstruh Fight. Nesestříhané záběry. Já se vrátím. Nepřipadá vám na tom něco divného? Já se vrátím. Už tohle by totiž mohlo znamenat, že celý tenhle ten slavný zápas vyhrál pstruh. Ale nechci předbíhat. Každopádně, Bayere, vzpamatuj se. Za to tvoje chování. Sledujou tě děcka. No nic lidi, mějte se a to ani nemá cenu ukončovat. Zdar.